Co? Já nevím jak s tím. Čím? Počkej, čekej! Čekej! Chytej! A počkej, a tam je kamera, tam je takový jak film obrazek, tak to natoč na to. Jo. Máš to? To má být památná chvíle, vole. Pořádně to pojď. Dobré. Víš, to... Smra, ty král. Ne, plošně to policie. To budou párečky. To budou, ale. Tam to dal 98. No, tak. Nebo no, vole. Ty pičo. Dobré. Hej, já mám sirky, nechceš sirky? Ty pičo. Dobrý fajrák. Dobré, vole? Hustý. Vlastně, vole. Tak může být opíka, no. Kanál nezachápal. Ištěrá. Kámo, to bylo dobré. Brašla, ty vole. Kanál byl takový vyhrát úplně. Je oholený. Jo. Ej, tak to bylo drsné. Máš to natočený? Jo, mám, jo. Jo, jo. A vypadá